Tady lidi čtu, že se můžete přihlásit na turnaj Beybladeu, pokud chcete a máte svůj vlastní Beyblade. Jo, to miluju. No a se určitě přihlásím, já mám třeba to zelenýho takovýho, co vy na to? Ty, Tome, můžou být třeba doma vyrobený ty Beyblady? Asi jo? Já mám třeba takový jeden z kuchyňských potřeb vyrobený a fakt dobrý. Aha, ty jsi šikula. Šikula. Jo. No a tady za to dávají prej 50 korun odměnu. Ale nesmíš používat zvláštní schopnosti, protože ty ani neexistují. A proč mi tady něco spíš s Beybladama? Každý má rád Beyblady. Teď je to úplná paráda, je zbožňuju. Já nemám rád Beyblady. Jsou na mě moc rychlí. Já tady končím. No tak jo, sláva. Půjdem na ty Beyblady, dítě máš tak strašně rád. Jsou takový malinkatý, točitý. Jo, ty jsou nejlepší. Jo, jasně, prosím tě, nepřetvařuj se, Fanny. Tak ne, no. Hele, víte co, já si jdu hrát sám se sebou, pustím oba dva Beyblady najednou a uvidíme, kdo z nich bude lepší. A ty se, Frky, styď. Asi si půjdu natrhat jebka.